Hello, mé jméno je Kylo Ren a já vás vítám na kanále GameRoom.cz. Co je kanál GameRoom? Kanál GameRoom nahradil kanál DámyHru.cz, který jsem dříve provozoval. Velmi smazán z důvodu YouTube algoritmu, zřejmě kvůli nějakému šílenému copyrightu, který jsem ani sám nevytvořil. Dost mě to naštvalo, na tom kanálu bylo šíleně práce, bylo tam přes 150 videí, krásná stovka odběratelů se blížila, takže mě napadlo, že je začnu celkově od znova. Bude to těžký, já doufám, že se vyhrabu zase někam kolem ty stovky, že budou nějaký zajímavosti. Dobře, jaké hry nás budou čekat na kanále GameRoom? Primárně zde bude hrána hra Space Engineers. Dále tady budou hrány hry jako Subnautica. Možná se na kanále objeví Heliborn, což je arkádovka ve stylu World of Tanks. Nějaký ty online hry, ne internetový samozřejmě, já myslím online hry s multiplayerem, jako třeba Minecraft, samozřejmě se objeví jako buď nějaký server nebo survival nebo nějaká série, uvidíme. Možná bych zase vrátil po nějakém čase War Thunder. Chci dát hodně GTA 5 na kanál. Já mám plánu dost, tak já už to mám navíc předtočený pro dáme hru, tak jen to trošku upravím a uvidíme. Jenom něco mám předtočený asi dvě videa. Takže dobře, to by bylo všechno pro první video. Já moc děkuji uživatele Nerdské knihovny, Tobimu, Algernonovi a spoustu dalších mých přátel na jednom z Discordu, kde mi pomáhají rozchodit tady ten kanál. Já jim moc děkuji. Když se podíváte na tohle video lidi, tak a potom rozkliknete si můj kanál. Nastavil jsem vaše kanály jako za podporu GameRoomu. Takže děkuju moc krát za sledování tohoto videa.